Zdar tady Staroida, vítám u rychlého dalšího videa. Chci tohle video natočit tak nějak předstihem, než se Pavel Stigur pověnuje důkladně Pavlovi Fischerovi. Týká se to teďka té aféry kolem toho jeho výroku o jmenování ústavního soudce, že by nemenoval homosexuála. Samozřejmě tu aféru tak nějak sleduju, jak se to vyvíjí a spíš tu historickou bublinu a jenom chci k tomu říct dvě, tři věci. První je věc, co jsem všude psal, že ta první jakoby nějaká omluva, která k tomu šla, že to bylo vytržené z kontextu, je taková trošku jakoby divná, protože celý to video z té někdy katolické školy je takový hodně silně konzervativní na tohleto téma, dá se říct. A i ty názory Pavla Fischera na tohle téma byly známější, protože vždycky, když dostal dotaz, jestli by povolil adopce dětí homosexuálama, tak říkal, že ta stávající úprava mu přijde dostatečná, to znamená prostě nepovolil, jo, je to nějaký jeho názor. Tady to ale dotáhl do toho výroku s těma soudcema a tam se omlouval tím, že to bylo vytržené z toho kontextu. Já sám jsem taky to v tom tak nějak dlouho nedokázal vidět, jakoby, jak to bylo myšlený, jak jsou tam ty dvě myšlenky spojený, ale ten kontext tam je, jo, jiný. Záleží samozřejmě na vás, jak to budete chápat, ono to je celkem jakoby jedno, stejně to zase asi utichne nějakým způsobem, někdo se naštval, nechce ho volit kvůli tomuhle, ale k tomu se ještě vyjádřím. Ten kontext je takový, že on to myslel tím způsobem, je to tam i v tom vidět. Že by tyhle lidi, homosexuály by tam nejmenoval právě kvůli tomu, aby vyvážil, jako z důvodu, že by měl vyvažovat nějaký názory na tohleto téma. On pak psal tomu ještě nějaké vyjádření, který nevím, jestli bude nějak medializovaný, to šlo jako v rámci těch podporovatelů, že prostě on samozřejmě vůbec nikoho takhle by nediskriminoval a u těch soudců jde prostě o ty jejich schopnosti a ne o to, jako mají prostě sexuální orientaci, že on sám prostě taky lidi samozřejmě, nebo samozřejmě taky známá, prostě známý a tak. Ale že to bylo tohle v kontextu toho, aby v rámci téhle debaty o téhle problematice, aby se zajistilo, že ten ústavní soud tam má nějaký vyvážený hlasy, že tohle není právě ten důvod a že by správný výběr měl být spíš podle těch kompetencí. Jo, takže je to důležitý, nevím. Jo. Co mě trochu, mě vadily pak další věci kolem tohohle, to jak se k tomu postavil ten, jakoby, jaká vznikla kolem toho hysterie, zvlášť vlastně jakoby v zákulisí toho týmu kolem Pavla Fischera. Že spíš hodně lidí to i naštvalo, nějakým způsobem prostě řekli, že už ho nemůžu volit a tak. Na jednu stranu to prostě chápu, na druhou stranu mě to ale štve kvůli tomu, že prostě kvůli takhle jedné věci, oni tvrdí, že se to týká prostě jakoby lidských práv, že to je jako důležitá věc, jo, tak jakoby dejme tomu. No, ale podle mě prostě ten prezident řeší prostě tisíc věcí a tohle je jedna věc toho. Já sám třeba podporuji adopce dětí homosexuálama, když on třeba ne, tak mě to je jakoby celkem jedno, protože vím, že o tom ta diskuze bude asi úplně dost jinou cestou a ten prezident to má málo nějakým způsobem ovlivní. Jo. Jako reálně, může mít na to nějaký názor, ústavní soudce by snad jmenoval teda podle kompetencí a tak, jo. Prostě nepřijde mi to vůbec nějakým způsobem důležitý, jo. Ale ty lidi, co to jakoby řešejí, a to nutně nemusí být prostě ani přímo jakoby ty homosexuální jako lidi, nebo ty, co to chtějí jakoby sami pro sebe, ale i ty lidi nabalený kolem toho, jakoby kolem týhletý modní nějaký vlny, prostě týhletý pro genderový a pro nějaký, měla se přičítá politická korektnost, protože já sám taky mám tyhle jako názory a nepřijde mi to, že to je nějaký jakoby showbímající program, ale je to střet nějakých jako liberálních a konzervativních hodnot. A Pavel Fischer je prostě konzervativnější kandidát a jakoby nepřijde mi to zase tak překvapující. No. Takže kvůli tomu ho jako zavrhnout mně přijde hodně zkratkovitý a udělají to asi lidi, kteří ho stejně vnímali nějakým způsobem povrchně. No. Tak třeba bych rád vyzval, aby ho sledovali třeba dál a třeba se to nějakým způsobem změní, ale celkově cítím, že ta kampaň nebo ta volba prezidenta, že bude ještě, že to ještě se převrátí na hlavu ještě párkrát. Jako. Už kvůli tomu, že jsou ty komentáře, že těm volbám chybí téma, že to vymezování vůči tomu Zemanovi, který je takový neviditelný a tak. No a s tím Zemanem se pojí třetí věc, kterou k tomu chci říct, že mě právě štve. Jakoby ta hysterie v tomhletom táboru těchhletích jako kavárníků nebo těch proti tomu Zemanovi, jak se to strašně jakoby hrotí. Jo, ale přitom prostě Zeman ten plácne jakoukoliv kravinu, těm jeho lidem to vůbec nevadí. A jakoby mu takhle věří a úplně jsou jakoby zaslepený, ale my prostě klademe na ty svoje kandidáty tak vysoké požadavky. Jo, dělají se ekonomické debaty a ptáme se jich na sofistikované otázky prostě. A máme na ně takhle extrémní požadavky a potom trochu někdy jednou klopítnou nebo se lžou, udělají chybu, za kterou se mluví a my je prostě hnedka zavrhneme. Jo. Jo, tímhletím
jo, zaspadají názory, že tímhle tím jakoby posilujeme Zemana, jo, to já si zase nemyslím, prostě když ty lidi nebudou volit Fischera, tak samozřejmě budou pak volit Zemana a hodit to třeba tomu Drahošovi a Gumákovi, jo, ale prostě nevím, no, že jako, zase to všichni berou strašně takhle jakoby nějakým způsobem vážně, jo, dělají prostě se krátký závěry, nevidí to z nějakého širšího obrazu, no. Já to tak vidím, no, ale nemůžu takovýhle požadavek mít vlastně po všech ani náhodou. Takže to jsou taky moje názory na to. Každý si udělá nějaký názor svůj. A Pavla Fischera budu podporovat dál. To se určitě nezmění a přeju mu, aby to každopádně vyhrál, anebo aby aspoň měl nějaký dobrý úspěch a rozhodně to těma volbama, dejme tomu, nekončí, že jo. Jak on sám říkal, on bude prostě takhle aktivní pořád. Takže tak. Tak to by bylo všechno. Pokud se vám můj rychlej rozbor takhle z ruky líbil, tak hoďte lajčík, komentář a tak čau.